Dobrý den, jmenuji se Martin Topič a již více jak 10 let se věnuji výživovému poradenství s ohledem na nemoci člověka. Specializuji se na biochemii organismu v souvislosti s potravními doplňky a značku Nutrilite jsem si vybral protože je to světová jednička v oblasti výroby a distribuce potravních doplňků na světě. Informace, které zde uslyšíte, vycházejí ze zdrojů výzkumu společnosti Nutrilite a jsou přirozeně doplněny o mé dlouholeté zkušenosti s používáním tohoto potravního doplňku. Výrobek, který vám tu dnes představím, se jmenuje glukosamin with Boswellia. Glukosamin z Boswellii není lék, ale patří do kategorie potravních doplňků. Tento exkluzivní přípravek obsahuje jedinečnou směs glukosamin hydrochloridu a tradiční indické byliny kadidlovníku pilovitého, která se latinsky jmenuje Boswellia serrata. Glukosamin obsažený v tomto výrobku se získává z krevet severních. Tento výrobek obsahuje glukosamin hydrochlorid, který je biologicky lépe využitelným zdrojem glukosaminu než glukosamin sulfát. Krevety, které se používají k výrobě glukosaminu v tomto výrobku, se loví v nedotčených arktických vodách pocházejících z ledovcových příkrovů severního Atlantiku. Glukosamin z Boswellii neobsahuje žádná přidaná umělá sladidla, barviva, ani ne žádné konzervační látky. Výrobce doporučuje užívat denně až 6 tablet, nejlépe 3 tablety ráno a 3 večer. Pokud nemáte žádné kloubní potíže a užíváte glukosamin spíš jen preventivně, je vhodné užívat ho po 2 tabletách ráno a 2 tabletách večer, a to vždy při jídle nebo těsně po něm. Tablety je nutné vždy zapít vodou. Zde bych chtěl upozornit na skutečnost, že zabudování glukosaminu do kloubní chrupavky je vždy spojeno s nutností pohybové aktivity. Pokud není vazivo nebo chrupavka namáhána, je tvorba kolagenových vláken podstatně snížena. Tento výrobek je vhodný pro všechny, kteří si chtějí udržet normální funkci kostí a kloubů, dále pak pro všechny lidi v pokročilém věku, anebo pro lidi, jejichž fyzická aktivita je natolik veliká, že je jejich kloubní aparát extrémně namáhán. To jsou například sportovci nebo těžce pracující lidé. Glukosamin z Boswellii je vhodný i pro diabetiky, protože obsah sacharidů a kalorií je zde naprosto zanedbatelný. Protože neobsahuje lepek, je vhodný dokonce i pro celiaky, kteří nemohou trávit bílkoviny lepku. Teď si trošku popovídáme o složení glukosaminu. To je koncipováno tak, aby zahrnulo co nejvíce vstřebatelnou podobu účinné látky. Jedna tableta obsahuje 250 mg glukosaminu hydrochloridu. To je forma glukosaminu, která je biologicky lépe využitelná v organismu než forma glukosamin sulfát. Glukosamin hydrochlorid je získáván z korýšů a měkkýšů. Je důležitou informací, že korýši, jež jsou zdrojem glukosaminu pro tento výrobek, nepocházejí z intenzivních umělých chovů na omezeném prostoru, kde mohou zvířata přicházet do styku s antibiotiky. V tabletě nalezneme dále 18,8 mg extraktu z kadidlovníku pilovitého, Boswellia serrata, který se v Indii používá již po celá staletí při různých muskuloskeletárních obtížích, což jsou obtíže kostního a vazivového aparátu. Je zde také 3,5 mg koncentrátu Nutrilite z třešní acerola, která patří mezi nejbohatší zdroje vitamínu C na Zemi, a najdeme tu i citrusový výtažek z grapefruitů, mandarinek a citrónu, který je bohatým zdrojem fytonutrientů, vitaminových nosičů. Jako příklad bych chtěl uvést hesperidin, antioxidant s obrovskou antioxidační kapacitou. Podívejme se nyní trochu podrobněji na to, proč je vlastně glukosamin z Boswellii tak důležitý pro náš kloubní aparát. Glukosamin je součástí několika sloučenin, které jsou základními stavebními kameny kolagenových vláken v našem kloubním a vazivovém aparátu. Buňky kloubní chrupavky, kterým se říká chondrocyty, produkují kyselinu hyaluronovou.
To je kyselina, která je součástí synoviální tekutiny uvnitř našich kloubů, která kloub vyživuje a promazává. Glukosamin se zabudovává do struktury polysacharidů v kloubní chrupavce, takzvaných glykosaminoglikanů, které váží vodu a díky tomu je chrupavka přirozeně pružná. Glukosamin hydrochlorid patří do skupiny látek, které se nazývají SISADOA, což jsou symptomaticky pomalu působící látky při osteoartróze. Působí pomalu, ale za to dlouhodobě. V současné medicíně se dnes používají také chondroprotektiva, což jsou léky, které tlumí projevy osteoartrózy rychleji, ale za to krátkodoběji. Často se proto používá kombinace chondroprotektiv a SISADOA. My však chápejme glukosamin spíše jako kloubní výživu, nikoli jako lék. Vědci zjistili, že terapeutická dávka, což je vlastně účinná dávka glukosaminu hydrochloridu, by měla být přibližně 1500 mg glukosaminu denně, a to po dobu minimálně 2 až 3 měsíců. To pak odpovídá již zmíněným 4 až 6 tabletám denně. Teprve pak se mohou očekávat nějaké výsledky. Zde je potřeba být trpělivý. Je třeba si uvědomit, že glukosamin není lék, je to živina, stavební materiál kloubní chrupavky, proto je vynikající prevencí osteoartrózy a díky obsahu boswellie i artritidy. Kyselina boswellová v extraktu z kadidlovníku pilovitého má totiž zajímavé vlastnosti. Umí výrazně tlumit zánětlivé procesy v kloubním aparátu a tím výrazně zlepšuje difúzní proces zabudování glukosaminu do glykosaminoglikanů naší kloubní chrupavky. Tlumení těchto zánětlivých procesů je pak ještě zvýrazněno, pokud je přítomno v organismu dostatečné množství omega-3 mastných kyselin. Vědci velmi chytře spojili synergický, vzájemně se doplňující efekt glukosaminu jako stavebního materiálu a kyseliny boswellové jako tlumiče zánětlivých procesů v kloubu. Glukosamin z boswellií je tedy vynikající prevencí proti osteoartróze, což je postupná změna geometrie kloubní chrupavky, a artritidě, zánětlivém často i autoimunitním onemocněním kloubu. Pokud se však osteoartróza rozvine již do svého 3. stupně a dojde k nevratným změnám v geometrii chrupavky, pak již tento potravní doplněk nebude významný. Při kloubních obtížích je nezbytné vše konzultovat s lékařem nebo nutričním terapeutem. Ještě bych se s vámi rád podělil o některé výhody proti konkurenčním výrobkům podobné kategorie. První výhodou glukosaminu z boswellií je tedy jeho standardizovaná dávka. Standardizace jednoduše znamená, že laboratorně naměřený obsah jednotlivých látek v tabletě obsažených odpovídá údajům uvedených na etiketě. Zde bych chtěl ještě poznamenat, že Nutrilite standardizuje nejen extrakty, ale i koncentraci, což zatím ve světě nedělá žádná jiná společnost, vyrábějící a distribuující potravní doplňky. Druhou výhodou je to, že glukosamin z boswellií neobsahuje umělá sladidla, barviva, ochucovadla ani konzervační látky. A konečně třetí konkurenční výhodou je jeho cena. 1 tableta glukosaminu vás totiž denně vyjde v maloobchodní ceně na 5 korun. Vy však máte možnost si koupit licenci, která vám umožní nákup glukosaminu a jiných výrobků Nutrilite za velkoobchodní ceny, které jsou o 30% nižší. A dokonce máte možnost díky unikátnímu marketingovému plánu mít tento výrobek zcela zdarma. Věřím, že budete s tímto potravním doplňkem spokojeni tak, jako jsem s ním spokojen já a miliony dalších spotřebitelů všude po celém světě. Přeji vám příjemně prožitý den a pevné zdraví.